přijeli na London Liverpool Street. To je socha dětí, které byly ve Wintonově transportu. Jo, socha dětí ve Wintonově transportu. Ty jsou naše děti. Tohle je velký Brno. Tohle máme na Svoboďáku, ale menším provedení. Mari, jak ty to seš? Nejdím do Kudrov. Světa. A bojíš se? Jo. Právě se nacházíme na vyhlídce mrakodrapu Horizon 22. Asi protože byl postaven v roce 2022. Tady v dálce vidíme Tower of London a Tower Bridge. V 58. patře. Děcka jsou, nacházíme se teda v 58. patře, jak chvilku podotkl Miloš. Děcka jsou ohromení a trochu se jim točí z toho tlaku v té výšce hlava, ale to zvládneme. Tower Bridge. Tower of London. Prší, takže jsme museli vytáhnout deštníky, které jsme si naštěstí přivezli z České republiky, protože jsme to tak trochu očekávali. Bo Londýn je Londýn. Mara má deštník, ale je pod budovou. Tady máme chytat ten Harry Potterovský vibe. Monument požáru a tady máme street. Monument Street. Právě se nacházíme na vyhlídce na London Bridge. Tady nějaký mrakodrap, nevím jak se jmenuje, Miloš to ví. Mára mává. Winding roads under the city lights glow. Stories etched in the stones they show. From the ancient whispers to neon's flare, every corner a journey, every breath a dare. Climbing the mountains of time and space. Tady most, který je celý modrý, ale nevím proč. Teď se právě nacházíme na Tower Bridge a jdeme směrem na Tower of London. Přestalo pršet, takže podmínky na návštěvu Tower of London se zlepšily, tak můžeme vyrazit. A samozřejmě je tady spousta lidí, protože si se chtějí vyfotit na Tower Bridge a projít přes Tower Bridge a tak dále. Through cobblestone paths and towering spires, my heart burns like the city's fires. Every shadow hides a tale untold. Every sunrise bathes the streets in gold. Mára přišel pro mapu. Mára bez mapy nejde ani krok. Ty absolutně nerozumí, ale... Já přišel tu mapu Cambridge. Song I love. I chase the past while the future runs through the city's veins beneath the sun. It's a maze of dreams where legends stay, a labyrinth of life guiding my way. Tak pánové, vojáci, budete do války? Ne, ten určitě... Ravens of the Tower. To slavní. Uhavrání z Tavru. Zaplacení zaměstnanců. To jsou placení zaměstnanci Tavru, říká Marta. No, jak maká. Oni mě jak pomohli něčeho, které pamatuju.
U hradu, tak dějte nějakou scénku, jak oni tady dělají scénky. Asi dobrý. Ulicích šedých ticho. Právě se nacházíme ve skladišti zbraní Tower of London. Lampy svítí mlhou skryté sny. V Londýně déšť je víc než jen dny. Řeka šeptá příběhy starých dob. Dešťové stopy na zemi jako křik i hrob. Deštníky plují městem v zástupech, pod nimi srdce v dešti v zapomnění. Tady jsme. Déšť v Londýně padá, smívá čas. Nebojíš se? Se nepropadneš. Žil města hlas, Londýn pláče, ale v tom je jeho král. Mosty se ztrácí v mlze stříbrné. Dešťové kapičky malují sny čiré. Kroky v kalužích zní jako symfonie. V Londýně déšť je nekonečná harmonie. V dešti se světlo láme, stíny tančí. Čas se zastavil, v mokru mlčí. Každá kapka je jako nový začátek. Tohle není křesťanská stavba. Tohle je Westminsterská katedrála, a tohle prosím. není křesťanská, tohle bude byzantská stavba. To pravoslavná a i podle toho kříže nahoře. Pravoslavná, říká Martin. Tak pravoslavná a tam letí letadlo. U vody slyším města hlas. Londýn pláče, ale v tom je jeho král. Každá kapka je jako nový začátek. V Londýně déšť zpívá, přináší návratek. Déšť v Londýně padá, smívá čas. Jeho kapky hrají písně jen pro nás. V šumu vody slyším města hlas. Londýn pláče, ale v tom je jeho král. To je živě, si říkáš, teď koň tak stojí v klidu. Nacházíme před Buckinghamským palácem, kde probíhá střídání stráží. Probíhá to ale za plotem a je to strašné množství lidí, tak jsme nejsou úplně jako přímo u centra dění, ale viděli jsme, jak stráž přichází a počkáme, než bude odcházet zase. No. Máro, ahoj! To už je ten! Westminster volá, Big Ben tíká čas. Fotka u Buckinghamského paláce, Mára směje se zas. Stráž uniformovaná zde vše hlídá. Zastaví každého, kdo se do paláce vydá. Londýn má švih, ryby jsou fresh. Selfiečko svěží, žádnej stres. Londýn v kapse,
Downtown má svoji vlastní duši, vše se zdá být jednodušší. Vůně, barvy, hezké jak sen. Tady se nacházíme u Horse Guards. Tady je v pozadí London Eye vidět a tady jsou naši 3 mušketýři sedící na bezpečnostních patnicích. Brzo se sesunou dolů. Brzo se sesunou dolů pod tou váhou. Chystáma. Nacházíme u Westminster Palace, kde je teda vidět za pozadí Big Ben a vidíme tady Houses of Parliament. Hello boy. Hello. Jak se ti to líbí? Britský vibes, jo. Si to tady velmi nádherné. Ještě mi tu nic nesklamalo. Jo. No. A to úplně cenil, než když tu tady byl ze školou. Tohle je fakt monumentální. To je mega stavba. To je fakt monumentální. To chápeme, když to dělají takovou vědu. Monumentální Big Ben, pozadí Westminster Palace, pod ním Temže. Moc hezký to tady je St. Paul's Cathedral a není tady tolik lidí jako u Big Benu a u Westminster Abbey, takže to víc se mi to líbí. Tady je takový klídeček větší. Cathedral of St. Paul. St. Paul, Po Westminster Abbey se jdem podívat do jejího slabšího bratříčka. Ne, to je chudá sestře, to je taková ta chudá sestřenice. Moc hrobek tady nebude, ale zase tady bude kopule. Jako není to tady úplně špatný, co?
Teďka jsme na Stone Gallery. Kolik máme Marisku za sebou teda? 401. 401, Mára to počítá. A má to být celkem 528 schodů, takže ještě nás čeká Golden Gallery. Golden Jewelry. Jewelry. Golden Jewelry. A jdem do Golden Gallery. Golden Gallery po schodech. To je veškerá St. Paul's Cathedral, Golden Jewelry. V pozadí jsou nějaký britský mrakodrapy. Golden London Eye. Říká tam, že tady je Martin rozjímající. A jdem dál. No to Shakespeareovo divadlo máme. Kde? Aha, tamhle, Shakespeareovo divadlo, to bílý, no. To je u Mola, kterýho pojedeme zítra, jak pojedeme loďkou. Mari, tady tohle musíš po mně postavit, jo? Přesně, co dělá, nevíme co. To je nějaký basketbalový zápas, tak teď se tady vidíme. Máš nějaký prostě random čistý obchod, kde chceš koupit nějaký random čistý potravin prostě. Číčka, to si musím akorát s tátem a s Markem a Marečkem čisté jídlo. Fura lidí. Tady fura lidí, moc velká fura lidí. Tohle je Piccadilly Circus. To je velmi nepodařený Times Square. A teď jdeme po Millennium mostě. Jo, to je na tom mostě úplně nejlepší, takže to today. And we'll try and show you some different words that you get from theatre, and maybe understand theatre in a different way there. Photos are fine. I should. Hello. Hello. Welcome to Windsor. Tak jo, nacházíme se teďka u toho, Kde? Windsoru a Náče tady nechám navigovat mapou.
To je mapa. Vůbec to není tower. A dáme to mám přesně nás to schválně jako na výjim, dobré. A já tě zastřelím teď. Co? Ráno vstáváme plany a sny, Vincorad je prostě krásnej. Král sice zrovna doma není, projít se v něm ti život změní. Ten královský svět ohromuje nás, nevadí, že tu prší zás. Tolik krásy, tolik cest, tolik slov, tu donese déšť. Až zas příště někam spolu poletíme snít. Vzpomínka na Londýn bude dál v nás znít. Londýn má švih, ryby jsou fresh, selfiečko z věží, žádnej stres. Právě se nacházíme na hradě Windsor. Samozřejmě, jak bývá již v Londýně a jeho okolí zvykem, trošku zde prší, ale to je taková jako opravdu spršečka. Dneska máme fakt skvělý den. A když si pustíš takový ten osvěžující deštík, tady je stráž, taťka, lidi vytáhli deštníky. Blížíme se k jedné z hlavních věží tohoto hradu. Hrad je opravdu hodně rozlehlý. Monumentální, obrovský hrad, takhle velký hrad jsem v životě neviděla. Nedostali jsme žádnou mapku. A bohužel jsme nedostali žádnou mapku, takže zde chodíme asi několik tisíc kroků, ale na to jsme připraveni, protože jsme teďka hodinu jeli ve vlaku, tak máme odpočnutý nohy. Windsor Castle je něco jako malé město. Hej, já se jdu taky proto. Žije zde 200 lidí, které zahrnují vlastně. To je ta katedrála. Takže si vzal sluchátka, aby nás neslyšel už. Dělá, jak kdyby tomu rozuměl, a nikdo mu to nevěří. Jako... Musím říct, že takhle obrovský hrad jsem fakt ještě nikde neviděla. Jako, to je tak asi jako 10, možná 15 Bernsteinů velký. Možná 20. Jako pražský hrad je menší. Taťky Miloše s klukama uprostřed nádvoří opravdu obrovského hradu. Tamhle stojí jeden britský strážce v tradiční uniformě. Je vůbec živej. Že? To je nějaká socha. Nejbe rukou. O tom se bohužel nepřesvědčí, ne? Se nesmí ohýbat. To bude asi tím. Blíží se sem bouřka, ale my se nenecháme odradit. Good. A jdeme dál. Ale tamhle jde stráž. Chudák, jdeš. To je nádhera. Si koupili za 1 libru, což je docela dobrá cena, širmení pro labutě a pro kačeny a budeme krmit, tak prosím. Hej. Ještě? Jo, a tady na ně, co nejvíc do toho chlumu. Tak. Budeme se zabavu do zadku. Kačer. Chudák labutě, kterou to spadlo, nedostala nic. V uších nám zní London Beat, v každé čtvrti novej vtip, styl historie, ten správný vibe, rodina jede, společný hype. Camden Town má svoji vlastní duši, vše se zdá být jednodušší, vůně barvy hezké jak sen, fish and chips za 11 liber jen. My neodolali a rybu si koupili, stálo to ty libry, my snad neprohloupili, není to jen město, je to tu jako z pohádky, míchá se tu kultura a Big Ben září do dálky. Londýn má švih,
švih, ryby jsou fresh, selfiečko svěží, žádnej stres. Londýn v kapse, památky Czech, v srdci zůstane tento krásný track. Uších nám zní London Beat, v každé čtvrti novej vtip, styl historie, ten správnej vibe. Rodina jede, společnej hype. Ráno vstáváme, plán je jasnej, Windsor hrát je prostě krásnej. Král sice zrovna doma není, projít se v něm ti život změní. Ten královský svět ohromuje nás, nevadí, že tu prší zas. Tolik krásy, tolik cest, tolik slov, co tu nese déšť. Až zas příště někam spolu poletíme snít, vzpomínka na Londýn bude dál v nás. Londýn má švih, ryby jsou fresh, selfiečko svěží, žádnej stres. Londýn v kapse, památky Czech, v srdci zůstane tento krásný track. Uších nám zní London Beat, v každé čtvrti novej vtip, styl historie, ten správnej vibe. Rodina jede, společnej hype. Strašně dlouhý. To je královna. Alžběta, bacha, nesej na to. No, ona má takové kultní oči. No, to je ta královna Alžběta. Viděli něco o viktoriánské Viktorii, tady jejím sídle, o jejím dětství, o jejich rodičích. Nacházíme se právě v italské zahradě v Hyde Parku. Je tady spousta lidí, spousta běžců. Je to tady krásný takový park na úrovni. Tady je nějaký zajímavý pták, kterýho teda nedokážeme určit. Ale když budeme mít štěstí, tak máme nic vidět, vypadá to nějaká volavka. Nějaký ježák, ale nevím. V labutě s malejma mláďátkami. Called a winding hole. It's so that boats can depend on there being somewhere to turn around. Normally there's not enough room for a boat to even park. So we're not going to see anything in the area waiting to throw something. Já jsem akorát nehrál na tu kytaru, jsem nehrál. The guy bouncing the boat along, you see the sense that the canal.
Mari, vcházíme do Srandovní ulice, kde jsou u oken boty a takový. Divé, lidé se na ty baráky. Normálně mi vypadla bota z okna. A tamhle má tenisky místo oken. Divé na to, Mari. Právě se nacházíme v ulici Camden Town, kde teda je takový speciální místo, kde je spousta obchodů s různýma setkama a kravinama. Taky se tady dá i ochutnat docela dobrý street food. Takže jsme si dali už fish and chips a nějaký belgický koblížky s polevou a s ovocem. Je tady teda strašný formál, takže je potřeba dávat si asi pozor na věci, kde jsme dost pozoru a taky na děti, no, aby se nám tady nestratili, že Mari? Jo. Mari, my jdeme loďkou. Mari, ahoj. Tady je co, Mari, jak se to jmenuje? Neví. On si jdeš vykat sušenku. Tady ten most modrý se jmenuje jak? Tak dobrý, správně. No. Vítejte, kde? Greenwich. Greenwich. Ale kde je Greenwich? Greenwich Royal Observatory. Já vím, že to Royal Observatory akorát měl být jo. Tady vidíme Marečka loupajícího fík, který tady našel a vysvětlil mu, že je nezralej, že zelený budou to bylo břicho. Ne. Prostě Mára má prostě hlad a přesto nejde vlak. On včera pobyl Martinu, to musíte taky udělat. Marečku, nedělej to. Kde to jste? Na čem? Do toho poledníku, po větších, sebevětších utrapách jsme ho našli. A teď se tady jdeme vyštěžit. Přitom je to takový úplně jednoduchý místo, je? Married Online. No, co nám ní řekneš? Wow. To debilní čára, kolik, prostě tady týpek vydal čár, tak jo, tohle je střed světa, dobře, nebo jako ne střed světa, prostě podle toho se to bude všechno řídit. A co všechno? Třeba čas. A dál? Třeba čas. Jo? A jo, místo? Místo vlastně taky. GPS souřadnice, ale co ve finále o kus dál? Je to rozdílné. To nevěděl. No. Děj se, co všechno v Chelsea vyhrála. Mari, děj ty poháry, to všechno Chelsea vyhrála. Petr Čech, tady máte Petra Čecha. John Terry, to je takový kopačky malý. Arjen Robben. Balak. Deku.
To je podepsaný hodně, ne? Tohle všechno Mary vyhráli. Maria, tohle je nejcennější. To je ten ušatý pohár, je nejcennější. 2 vyhráli, oni vyhráli dvakrát Ligu mistrů. Asi jo. Ta premiér vypadá taky dobře, že? Ten pohár. Tady se tomu medaile, co dávali. Mary. Jaká byla nejlepší? Tak tohle to je. Víš, je Premier League, Mary? Tady jsou dresy, každý rok jsem náčel nový a nový. Nahoře. 19. Tiskové konferenci FC Chelsea A vyhráli jsme 10-0. Tady seděl Hazard, Benzema, Messi, Ronaldinho, Maldini. A půjdeme k zákupu zápasu, že Mary? Kolik dáš gólů letos? Hráči vezmou si kopačky, obujou a jdou tunelem vlastně na hřiště tady tímhle tunelem. Tady jdeme, asi jako druhý čas to pojem. Ale jsi fotbalista, tak se musí tvářit. Můžu do Rajny, domácí tým. Děkujeme, ahoj. Dneska dal pár gólů. To je to pěkný pískoviště, to hřiště. Jsem se jí mohl vykopat dírku. Jdeme nastavení báboviček. Jo no. Tady se dělají ty nejlepší hráči, nejlepší. Nemají vývazy. No. A to natáčí tam tady tohle. Teda. Koukej se sem, Maru. Dobrý. Honem. Dobrý, jsme na břehu, že jo?
viděli. Hýbající se. Vincent van Gogh. Samej. Claude Monet. Rembrandt. Tady ten stadion je větší nebo menší? Větší. Rozhodně větší. Jo? Mary, kde to jsme? Jsme na stadioně. V Barceloně? No. Arsenálu. Hráči jde na zápas. Jaký to bylo ve Chelsea? Tak na domácích. Dobrý den, vítejte na tiskové konferenci před zápasem. Co byste nám řekl k dnešnímu zápasu? Tak zvolili jsme tu nejlepší sestavu a nasazíme jim 10 gólů, protože jsme zrušili obranu. A bude hrát Mareček Bílý? Tak do rohu, ne? To je hlavní hrotový útočník, že jo? 1 ze 3. A Jo, a máme dobrý asistence se Zakou. Jo? Tak víte, na tiskovce, jaké má dotazy k našim hráčům nejlepším týmu Arsenal. Posílá za 4 miliardy liber. Ano, za 4 miliardy, je to talent budoucí. Čekáme od něho příští sezóně minimálně 40 gólů, takže uvidíme, jak to zvládne ten tlak na sebe. Ale věřím, že jeho kapacita je dokonalá, takže určitě ten gól dá. To je takové větší. Mně to bylo větší v Olomouci teda. Jo, že Olomouc je větší. No. Tak. Mára řídí autobus nebo Martin? Já. Dvoupatrový autobus. Já ten mám nastavení plynu, takže... Tak jak se otáčí tyhle kola na autobusu? Bus, a tady tohle dvoupatrový bus je jaký... Takzvaný double decker, Mary. Tady je taková ulička, kde nic není. Tady jsou fakt velký drapy. To je fakt si mrakodrapy. A tady máte nějaký klučky. Tady máte hezkou budovu, která je hezká. Tady mezi kafe je taková hustá budova. Má to jako brutální Itálie. Brutální Itálie. Brutální Itálie. Royal Albert Hall. Rodina bílých cestuje s nadšením, nová místa přicházejí s vším. Ale pozlacený pahýl, takže když spadne strom, pozlatíš a dáš ho doprostřed náměstí. A máš památku, hele. Hele, labutě, jste dobrý. Je to jako fakt, ona byla úplně stejně otočená ta labutě, jak tady ta na té soše. Hele, ona dělá holubičku pro vás. To je hustý. Je to nějaká vycvičená reálně. Čau. Nějaká vycvičená, ne holka. Cestě si Martin a Mara hrají, úspěch už nechceme znát. Okolo vše krásně voní a celou cestu si chceme smát. Ať jsme v horách nebo v lese, ať jsme ve městě kdekoliv. S rodinou je vždy dobře, každý den je nový. Jsem já. Je taky. A na druhé straně máš ještě hezčí, Monko. Jdeme do sloupu, jo? Jde udělal náhodou to muzeum na místě těch sloupů. Teď jdeme do sloupu, jo? Jaké sloup? Aha.
s rodinou, jak krásně to zní. Zbyt už nechceme znát, okolo vše krásně voní a celou cestu si chceme smát. Ať jsme v horách nebo v lese, ať jsme ve městě kdekoliv, s rodinou je vždy dobře, každý den je nový cíl. Výlet s rodinou, jak krásně to zní. Cestování s pohodou. Tady Michalem Davidem. Jsem já, tady takhle vypadám já. Úplně. Inspirace. Jsem já. Batoh zabalen v očích jas. Všichni těšíme se. Londýn volá, poznávej zas. Londýnský déšť nás vítá, tu krásu vidět. Každý si přál, v dešti jsme jak doma. A to jsme 1000 kilometrů dál. A ty kapky naštěstí jako by smívali stres. V tom dešti není špína, jen londýnský lesk. Děti se smějou, přitom drobně prší. A město jak pohádka v mlčné své duši. Jsme v Chinatown, rýže voní vzduchem. Lampiony ve vzduchu, Londýn fakt nebojuje se sucha. V London jsme vše objevili, klenoty a hradby. Má každý rád, havran krákne. Děti z těch listě, každý kout má svůj příběh a řád. Na každém rohu se musíme zastavit a obdivovat tu krásu, co lidé zvládli postavit. Až zas příště někam spolu poletíme snít. Vzpomínka na Londýn bude dál v nás znít. One, two, okay, four. Westminster volá, Big Ben tíká čas. Fotka u Buckinghamského paláce má směje se za stráž. Uniformovaná zde vše hlídá. Zastaví každého, kdo se do paláce vydá. Londýn má švih, ryby jsou fresh, selfiečko svěží, žádnej stres. Londýn v kapse, památky check, v srdci zůstane tento krásný track. V uších nám zní London beat, v každé čtvrti novej vtip. Styl historie, ten správnej vibe, rodina jede společnej hype. Camden Town má svoji vlastní duši, vše se zdá být jednodušší. Vůně barvy, hezké jak sen, fish and chips, za 11 liber jen. My neodolali a rybu si koupili, stálo to ty libry, my snad neprohloupili. Není to jen město, je to tu jako z pohádky, míchá se tu kultura a Big Ben září do dálky. Londýn má švih, ryby jsou fresh, selfiečko svěží, žádnej stres. Londýn v kapse, památky check, v srdci zůstane tento krásnej track. V uších nám zní London beat, v každé čtvrti novej vtip, styl historie, ten správnej vibe, rodina jede společnej hype. Ráno stáváme, plán je jasnej, Windsor rád je prostě krásnej. Král sice zrovna doma není, projít se v něm ti život změní. Ten královský svět ohromuje nás, nevadí, že tu prší zas. Tolik krásy, tolik cest, tolik slov, co tu nese den. Až čas příště někam spolu poletíme snít. Vzpomínka na Londýn bude dál v nás znít. Westminster volá, Big Ben tíká čas. Fotka u Buckinghamského paláce má směje se za stráž. Uniformovaná zde vše hlídá. Zastaví každého, kdo se do paláce vydá. Londýn má švih, ryby jsou fresh, selfiečko svěží, žádnej stres. Londýn v kapse, památky check, v srdci zůstane tento krásnej track. V uších nám zní London beat, v každé čtvrti novej vtip, styl historie, ten správnej vibe, rodina jede společnej hype.